a oboustranným projevem vaší vůle. Proto se vás táží, pane Pavle Pokorný, zda jsou vám známa práva a povinnosti ze svazku manželského plynoucí a zda si berete dobrovolně zde přítomnou Alenu Hanákovou za zákonitou manželku. Táží se rovněž vás, paní Aleno Hanáková, zda jsou vám známa práva a povinnosti ze svazku manželského plynoucí a zda si berete dobrovolně zde přítomného pana Pavla Pokorného za zákonitého manžela. Ano. Poněvadž tímto souhlasným projevem své vůle splnili jste všechny podmínky, které požaduje právní řád České republiky pro vznik manželství, beru na vědomí vaši dohodu, že budete od dnešního dne užívat společné příjmení Pokorný Pokorná. A prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Láska je chůze koleně, je povídání levaně, je obžerství a půst. Láska je tvoje tělo v mém, láska je jako najít všem a vábení tvých úst. Láska je duše do nohy, taky strach a odvaha, když slyšíš trávu. Láska je balans na hraně, láska je taky snídaně, smutek i masopust. Láska je větší vozadla, co hraje nebe, peklo, ráj, s barvami palety. Láska je moje zátiší, je výkřik i hlas nejtiší, láska moje, jsi ty. U povínku na dnešní den a jako symbol vašeho soužití prosím, abyste si vzájemně vyměnili prsteny věrnosti a prvním manželským polibkem zahájili nový společný život.